kousek od centra. Děti to mají doslova pár kroků do školy, kousek od sportoviště a sportovní haly a blízko do přírody. Těžko budete hledat ideálnější místo pro rodinné bydlení v bytě v Lysé nad Labem. Vím to, protože tady ve vedlejším vchodu 40 let bydlím. S trochou nadsázky se dá říct, že tady znám každou cihlu. Vítejte u nás v Lysé. Je mi jasné, že nehledáte jen bydlení, ale hlavně domov, a tento zrekonstruovaný byt 3+KK s pracovnou by mohl být tím pravým. Tak si to představte. Tady může vaše rodina trávit společný čas. Podívejte se na ten prostor. Tady si dáte pohodlnou, prostornou sedačku, ze které se vám nebude chtít stávat. V ložnici, až se budete ráno budit, vás bude probouzet ranní sluníčko. I do takového pokoje dáte dvě postele a psací stoly. Každý může mít svůj vlastní prostor. Jestli si tady uděláte pracovnu, tělocvičnu nebo pokoj, záleží jen na vás. A tady se z vás bude stávat nový člověk. Tyhle vestavěné skříně tady zůstanou, a co se sem nevejde, tak dáte do jednoho ze tří sklepů. Máte k dispozici neuvěřitelný 10 metrů čtvereční. A pokud máte plechového miláčka, tak tady si můžete přikoupit vlastní garáž. U nás v Lysé najdete veškerou občanskou vybavenost. Obchody, restaurace, fast foody, služby, okolí nádhernou přírodu a vyhledávaný zámecký park. A na Masaryčce se za 40 minut. Jako bonus berte fakt, že na konci léta budeme dělat kompletní zateplení celého domu. Budeme dělat nové balkony, včetně zasklení a ještě předtím nový zvonkový systém. Je třeba to vidět, takže je to na vás. Zvedněte telefon, zavolejte mi a domluvíme si osobní prohlídku. Možná přijdu i v pantoflích. A mějte prima den.